jsme s kamarády k vodopádům a teď jsme na cestě a zastavili jsme, že si dáme něco k jídlu a tady je Lukášek. A tam sedí holky s Jirkou, který procestoval celou Indonésii na motorce. Je moc zajímavý a super, takže ho sledujte na Facebooku, dolů vám dáme odkaz. A my si dáme čapíčo. Why you tompang dude? Protože je malička ty, jo. A vidíte tu pavučinu na toho pavouka? Že jsem asi neviděl většího pavouka. Ty král. Tamhle. Kdybys ho vzal do ruky? Je krása. Tak tohle je brutál. Podívej na tu duhu. Nejkrásnější vodopády, který jsem kdy viděl. To je ano. Wow. To musí být brutální sůl. Tohle je lepší, než když jsme tu vás na čokoládu. Temple famous because it is one of the temples in Bali. Has history. Long time ago, around 1849, this temple had the war broke out between the dark music and dancing. The woman's slow, yeah? Yeah? The man different. Yeah? Stronger. You have two dancing. Public dancing and background. Tohle jsou nejpěřejší děti. Hello! Hello! Oh, yeah, come on. Hello, Puggy. Hello. Budeš soused si pořídil hada? Hada. Nechcete souseda s hadem? Ne, proč teda? Dobrá, ne, já nevím. Dobaliat? To je ta krajta, ne? Dobaliat Potoňa. Nevím, co je Potoňa. Je to hnusný, je to fakt hnusný. Pani tady drtí kukuřici, říkají, že to je jídlo pro děti. Ale moc tomu jako nerozumím, ukážu vám to zblízka. Já, pát, krásvěska. Já nápěj, nebo kde bou. Takže tohle je nasi jagung, je to smíchaná rýže s kukuřicí a já to mám teďka tady ochutnat od paní. Tak já ochutnám a to pálí. Panas. To je to dobrý. Je, tak to dobrý. Není to špatně, takový jídlo pro chudy. Tady makasí. To je zakázaný, že jsem děsnej rebel. Můžeš říkat, co říkáš? Teď je neto. Což je zakázaný, ho mám natočit? Tak to řekni jenom. Jsem děsnej rebel. Tady pěstuju pomínky a on se prý nesmí a můžu mě zavřít. Tak proto mluvím potichu.
My vám děkujeme za zhlédnutí, mějte se krásně, přijďte brzo do Makavy, protože tohle je super. A ahoj, čau.